Nazdar tady Pefu a Lukison, dlouho jsme tady nebyli, protože jsme měli úplně jiný starosti. Ale podařilo se nám vyjet zase na další malý výlet, jsme ve Vysokých Tatrách. Máme tady naše kamarády, který už znáte z Českého Krumlova. Kuba je místňák, takže nás tady provede a uvidíme, co se na tomhle exotickém místě můžeme dozvědět a objevit. Čau! Kolik musíme vyrazit zítra? Čího čtvrtej. Jsme na Slovensku, takže slovo do p***i. Je tady taková spojka. Peťa má svátek. Pošli to. Je to dobrý. Dobrý, to je to super. Jo, trošku. To je ta z toho sudku? Oh. To je ta z toho sudku. Fajná. Napila! Já jsem spočila rník. Jdeš? Zrychle mi na ty nohy, Peťa. Peťa, tak jsme to dali. Tak jsme to dali, je to krásný, dívej. Dobrý. Ty vole, to smrdí pivem. Tak aby jsme načerpali energii na cestu zpátky, tak jsme si dali menší desert. Nevím, ale co tam je mám. Obrovský kynutej knedlík. Chceš za něj dát pít? Mm, to je super. Puh, tak jsme to zmákli. První den máme za sebou, už jsme na hotelu, připravujeme se na večeři a jsem celkem unavený. iPhone mi ukazuje nějakých 15,5 km, nevím jak moc to sedí, ale určitě se na to cítím. Ale chtěl jsem vám ukázat tohleto, to je dobrý. Takže si dáme večeři nějaký pivo, ale jenom málo, protože už v 7 ráno máme být na snídani a vyrážíme na další trek. Takže čau. Slovensko den druhý. Pefu a Lukison vyráží na další túru. Už troubějí. Já už nemám žádný kamarády, nemám žádný. Slováci, všude jsou Slováci. Já jsem měla včera taky jako kotníkový, ale... Je tvoje paní připravena na výstup? Vůbec ne, absolutně ne. Pane bože. Lukáš,
říkáš, že ty už ten youtuber děláš úplně sám. Ne, Petě, já s tebou počítám, ale musím to trošku nastartovat, víš co. Takže, plán zní jasně. Právě jsme vyrazili na Popradské pleso, což by nám mělo trvat hoďku. Tam se posilníme a tam odsaď budeme pokračovat na, jak se to jmenovalo? Hincové plesa. A to je jak daleko? To je jak daleko? Asi 2 hodiny od Popradského plesa. Takže vzhůru! Do nekonečna a ještě dál! Kuřáci, fuj. Sadíme. No, no. Už nemůžu. A už jsme skoro nahoře. Pamatujete na tenhle ten záběr? Já luxusná. Chceš za něj napít? To je super. No, tak ta voda zas tak perfektní nebyla, protože jak známo, v horách není nějak jako vyřešená suprově kanalizace, takže do té vody stýká do víco. A to jsme bohužel vypili, takže poslední den jsme nestrávili úplně v terénu, ale spíš v posteli. Ale přežili jsme to. A i tak máme dobrý vzpomínky na Tatry. Bylo to perfektní, ty hory jsou dechberoucí. A vůbec, všem to doporučujem. Každopádně, chystáme se na další dovolenou, jedeme na Filipíny, kde budeme už v prosinci, což znamená, že už teďko by si měl kliknout na tlačítko odebírat a čekat na každý nový videjko. Čus! Ještě jednou.